Nedívám se, hrábnu do některé flašky, vytáhnu slovo. Ne. Můžeš. Další zástupce. Máš na výběr ještě 4 sklenice. Další zástupce. Ještě 3 sklenice jsou k výběru. Tato, tahle a tahle. Tam jsou škorpíci, vole. No jistě, on to vzal z vrchu. Basa. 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 Tak, ještě. Tyhle ty dvě. Pozor na ruku. Jsou tu. Tady je tíká, jo. Na to by víme, že tam je tíká. Máš slovo, výborně. Ruce si umej. Tak a poslední sklenička máme tady. Nedívat se. Výborně. Takže sokolici, slova máte, zatím přemýšlejte a přichystají se banány.